Strana nadepsaná prázdným trojuhelníkem, druhé cvičení, podíváme se, co tam budeme dělat. Nakresli aha a čáru, která spojuje postupně fialový čtverec, červený trojuhelník, žlutý obdelník, modrý kruh a pořád stále dokola. Podíváme se, jak nám to matísek vysvětluje. Tak. Ukazuje nám nahoře tu řadu, čáry Máry Fuk vyčaroval tušku a teď bude spojovat. A vidíte postupně, jak je ta řada, tak v té řadě spojuje ty geometrické tvary, až mu vyšel stromeček. Tak, tohle dokážeme taky, tak jdeme na to. Takže vezmeme si tušku a začínáme fialový čtverec, spojíme s trojuhelníkem červeným. Potom na obdelník, potom na kruh. A znova čtverec, trojuhelník, obdélník. Kruh, čtverec, trojuhelník. Obdélník kruh. A ještě jednou čtverec a je to celé obtažené. A vyšel nám stromeček. Zkusíme, co nám vyjde tady na tom obrázku. Takže střídat geometrické tvary budeme ve stejném pořadí. Pojedeme tímto směrem, jak nám ukazuje šipka. Čtverec, trojuhelník, obdélník, kruh. A znova od začátku. Čtverec trojúhelník, obdélník. Kruh a znova od začátku čtverec, trojuhelník, obdélník. Kruh a zase od začátku čtverec, trojuhelník, obdélník. Kruh a ještě čtverec, trojuhelník, obdélní kruh a vyšel nám domeček. Takže jsme si představili, co budeme dělat ve cvičení druhém.